Sváčo, ty jsi přišel do Frýdku z Vítkovic. Rozhodl se víceméně už semifinále tím svým nájezdem. Věděl jsi v tu chvíli, co budeš dělat, když tam šel na ten druhý nájezd? Tak já vlastně dá si říct, že jiný nájezd než tady tenhle neumím, takže... takže jsem doufal, že golman nebude čekat, že udělám znovu to samé. A on mi skočil pod nohy, já jsem se ho lekl. Nezbývalo mi než ho objet a naštěstí to vyšlo, no, takže tak kolem toho bylo takové halo, že jsem se cítil, jak kdybych někoho zavraždil, protože platil, neplatil, nic jiného se neřešilo, ale já jsem strašně rád, jak to dopadlo a že jsem tady taky mohl být a že jsem si tady tenhle titul mohl ještě s klukama užít. Sváče, díky. Ještě jedna doplňující otázka. Ty jsi po zápasovém rozhovoru ve finále řekl, že vůbec nechápeš, že se Julius Hudáček nepodíval na nájezde, že vozíš furt, nebo jezdíš furt to samý. Tak vážně jezdíš furt to samý? No, tak já jsem letos jel, pokud se nepletu, 9 nájezdů. Dal jsem 9 gólů a 9 takhle, takže... Kromě toho jednoho, jak by ten golman vyjel, jo, a já jsem se ho na to zeptal a on říkal, jo, já jsem se na to díval, ale já jsem nečekal, že to uděláš znova.